Takže už se samozřejmě ani nebojovalo v podstatě dneska. Dneska se už ve sněmovně lordů ani nehlasovalo v podstatě bez nějakého velkého hlasování, bez zasedání zvláštního, takhle bych to řekla. Se prostě potvrdilo to, co rozhodla poslanecká sněmovna, a tedy, že Boris Johnson a jeho vláda v podstatě jsou, dá se říct, nefunkční, protože cokoliv kolem Brexitu musí jít do sněmovny. To je fakt výborný. Takže asi tak, potvrdilo se to, že demokracie je teďko, dá se říct, ve velké výzvě. Co je ovšem pozitivní, tak prosím vás, nevím, jestli víte, ale podnikatelka Jenna Miller, která dala podnět už vlastně krátce po brexitovém referendum, nebo krátce, trošku další dobu, to je jedno, k tomu, že aby nemohla vláda rozhodnout o tom, jaký bude Brexit a jestli bude bez dohody nebo s dohodou a konkrétně kroky, tak ona to tehdy dala k soudu a vyhrála to. To znamená, že vlastně kvůli ní právě musí každý vlastně jakýkoliv důležitý zákon, který se týká Brexitu nebo rozhodnutí, nesmí vlastně provádět sama vláda, ale musí jít do parlamentu, což je vlastně, a musí to schválit parlament většinou. To znamená, že vlastně kvůli tomu a kvůli ní jsou tady vlastně všechny tyhle ty problémy. No a tahle ta dáma, prosím vás, samozřejmě zase znova dala Borise Johnsona tentokrát, dala k soudu, říkala, že to, co vlastně navrhl ten pakt v uvozovkách jeho s královnou, že tedy vlastně požádal královnu, aby víceméně otevřela až poslaneckou sněmovnu až v říjnu, myslím asi 12. či tak. Takže to samozřejmě tato dáma dala k soudu, že to není právní, že to není podle práva, že to je protiprávní. Nicméně tentokrát zaplať pánbůh za ty dary aspoň, i když to vlastně na výsledku toho, co se teď bude dít, vůbec nic nezmění. Tak alespoň je to pozitivní, že soud jí nedal tentokrát za pravdu, řekl, že ne, že to, co udělal Boris Johnson, je možná na hraně, ale stále je to podle práva. Každopádně je to v podstatě jedno, tahle dáma spíš platí za takovou tu, že se potřebuje zviditelnit. Je spousta samozřejmě lidí, kteří se zviditelňují. Pravda na obou stranách barikády, to je pravda, ale ano, tak toto je, takže doufám, že dáma bude dobře spát, že se to jednoho dne, to, co všechno provedla Británii, proti ní neobrátí. Takže to je i možná otázka, proč se ptáte, proč vlastně se jako hlasuje o něčem, co normálně mohla jednat vláda s Bruselem a hotovo 20. Takže tak. A pak jste se mě ještě ptali na to, Proč přebíhají ty poslanci, nebo proč přeběhli konzervativní poslanci. Tak na to je, prosím vás, jednoduchá odpověď. Vlastně všichni ti poslanci, kteří přeběhli z konzervativní strany, tak jsou prostě ti, kteří dlouhodobě chtějí zůstat v Evropské unii. Ještě jednou, když tak se podívejte vlastně na moje starší videa, já to tam vysvětluju, konzervativní strana je rozdělená. Část vlastně chtěla Brexit a část ho nechtěla. Obecně se má za to, že vlastně poslanci, nejen konzervativní, ale všichni, by měli hlasovat podle obvodu, protože vlastně v každém obvodě tady vlastně jsou volby stejné nebo podobně fungují jako senátní volby v Čechách. To znamená, že vždycky jde do sněmovny ten, kdo vyhraje v tom obvodě. Jo? Když je to labournista, tak vyhraje labournista, když je to konzervativec, tak konzervativec, ale není to tak, že jdou konzervativci a labournisti z jednoho obvodu. Jsou tam potom nějaké drobnější výjimky, ale třeba v počtu, když je to větší obvod a podobně, ale jako normálně víceméně funguje to takhle. Takže tak. Když jsou konkrétní statistiky, jak jednotlivé obvody, v jakých obvodech konkrétně, myslím, volebních obvodech, dopadlo referendum. A de facto se má za to, že poslanci by měli respektovat volbu podle toho, podle svého vlastně obvodu. To znamená, že pokud, a v tom by vlastně tím pádem by neměl být potom problém a všechno by bylo zcela jasně a hladce vyřešeno, protože vlastně Brexit nejenže byl zvolen nad poloviční většinou hlasů na hlasy, ale i na obvody. A dokonce i vlastně v rámci voličů Brexit, i v rámci voličů Labour Party,
i v rámci, což je opozice levicová, i v rámci právě konzervativní strany, tak vždycky vlastně i ve všech těchto těch úhlech, jo, pohledu, to vlastně bylo, bylo to pro vlastně pro Brexit, jo. Nebylo to tak, jako vlastně třeba v Americe, kdy vlastně Donald Trump sice jako zvítězil podle práva, podle obvodu, ale hypoteticky na hlasy by, mám pocit, že zvítězila Hillary. Tak tady vlastně v rámci Brexitu není tahle ta otázka. Takže vlastně v podstatě ty lidé říkají neustále, proč prostě nehlasujete podle toho, podle obvodu, podle tak, jak jsme hlasovali my, a bylo by to. Tak, takže takhle, čili konzervativní strana je dlouhodobě rozervaná. Sám David Cameron vyhlašoval referendum. Sám David Cameron nechtěl odejít z Evropské unie, stejně jako Theresa May. Jo? On zastupoval to křídlo, který nechtěl, a přesvědčoval voliče právě, aby neodešli. Jo? On vyhlásil referendum, protože musel, protože ho k tomu... To je právě ono. Jo? A to už dneska se nějak nenosí. Ta strana prostě chtěla, on to udělal, i když vlastně s tím nebyl vnitřně stotožněný, tak to udělal. No a tak toto je. Samozřejmě dneska se to tak nedělá, dneska se už jako neřeší, co chce strana, co chtějí voliči, dneska se to prostě dělá tak nějak, co je asi líbivý, i když je otázka, co je líbivý. Tak dál. Když se ještě podívám do minulosti, tak... Takže konzervativci byli rozdělení a jsou už dlouho takhle rozdělení. Takže už když se vlastně, takže oni měli vlastně přímo, vy se mě třeba ptáte, nebo máte námitku a máte správnou námitku, že referendum bylo jenom poradní. A říkáte, no tak vlastně, nebo někteří z vás mi třeba píšou nebo říkají, ono bylo jenom vlastně poradní. No, poradní, úplně bych neřekla, že poradní, takhle bych to úplně neformulovala, ale je pravdou, a to je skutečně pravda, že David Cameron si tehdy udělal takovou, vsunul tam takovou, já nevím, větu, kličku, že vlastně uděláme referendum, ale jeho výsledek nemusíme implementovat, takhle nějak to tam znělo. Takže je pravda, že tu kličku udělal. Na druhou stranu, pravdou je, že nikdo nečekal, že to referendum dopadne takhle. Nikdo. Ani jako ti největší brexitáři, nebo dneska se říká brexitáři, tehdy to se ještě neříkalo těmto lidem brexitáři, nikdo to nečekal, že to takhle dopadne. Takže víceméně se to spíš tehdy také přemýšlelo, že se to udělá, vlk se nažere, koza zůstane celá, stejně jako to bylo například v roce 81. Nicméně nestalo se. Teď ještě další důležité věci. Vy se jednak teda ještě k těm konzervativcům. Vy se ptáte, proč vlastně ty konzervativci přeběhli. To, co se teďko děje, tak je vlastně naprosto logický. Ta strana byla vlastně hrozně vnitřně rozedraná. Na jednu stranu je vlastně dobře, že se očistí, že tihleti lidé přejdou k liberálním demokratům. Jak to pak budou řešit po Brexitu nebo po tom, co se všechno vyřeší, jestli se budou pravicoví konzervativní poslanci nebo politici schopni nějakým způsobem napojit na levicovou liberální politiku, to už je další věc. Ale každopádně teďko v Brexitu si prostě rozumí, takže se uvidí. Takže oni tam prostě takhle přešli kvůli Brexitu, to je teďko ta nejdůležitější věc. Myslím si, že to je dobře, že ta strana byla rozpolcená a ty voliči taky. Vlastně, když jste volili, třeba jste chtěli volit tu stranu Borise Johnsona, ale věděli jste, že zároveň volíte tu stranu, kde je spousta remainistů, takže nechtěli jste. A já si myslím, že dneska prostě bohužel došlo to do toho momentu, kdy už vlastně ten Brexit je opravdu to, co určuje, koho budete volit, což je vlastně šílený, že jo. Protože to by nemělo takhle být, tam jsou důležité věci, které se v Británii ještě musí jako řešit, nejenom Brexit, ale to je teď to nejhlavnější. Takže takto. Čili prostě oni si odešli tam a samozřejmě, nevím, jestli jste viděli, slyšeli, včerejší hnedle reakce Nigela Farage byla ta, že on samozřejmě říká jasně, pojďme do toho spolu, Boris Johnson prostě nemá teď jinou možnost, pokud budou volby tedy, pokud se prosadí, což uvidíme, protože samozřejmě oni remainisti velmi dobře ví, že se musí bát, protože jako Nigel Farage má velkou výhodu, že mu se podařilo na sebe nalepit i levicové voliče, kteří právě chtějí Brexit, těch 5 milionů voličů z Labour Party. Já teda nemyslím, že se podařilo všech
5 milionů, ale velkou část z nich se mu podařilo vlastně dostat na svoji stranu. To znamená, že skutečně on, kdyby se potom spojil s tou stranou Borise Johnsona, já tomu teď takhle říkám po té, co se tedy očišťuje, a já to vidím jako pozitivní, že se ta strana očistí. A vidím dobře, že se přidají k liberálním demokratům, protože se alespoň budou čitelnější ty strany. Jo, najednou už prostě budete vědět, kam která jde. Když chcete zůstat v Unii, jste pro ní, tak volte si liberální demokraty. Ale prostě udělejme to jasně. Myslím si, že prostě ta doba teď je taková a ta politika se taky vlastně teďko takhle asi víc. Možná právě v časech, kdy máme pocit, že to nejlepší je říct, já jsem liberál, já liberální politik a vlastně se trošku nějakým způsobem všichni stydí za nějakou určitou konzervativismus, tak já si naopak myslím, že právě naopak lidé začínají čím dál víc toužit po tom konzervativismu. A myslím si, že naopak to bude mít, protože vlastně tam máte něco zakotveného, nějakou jistotu v tom šíleném světě, který jde dneska nikam, kam už ani nevíte a nemáte kontrolu nad ním. Takže myslím si, že naopak právě je dobře, že se to takhle vyprofiluje a vlastně tyto dvě strany, Brexit Party a konzervativci, se vlastně už teď je jasný, že budou mít k sobě více než blízko. Tak, Nigel Farage je samozřejmě ještě víc na koni, jak jsem říkala minule, ta jeho strážní psí bouda u parlamentu v uvozovkách zafungovala, skutečně funguje, takže je strašně fajn, že tady je nějaká alternativa a hlavně takový jako, víte, že to je někdo, jako, kdo podporuje nějaký ten status quo, tu stabilitu. Navíc Brexit Party se vlastně připojuje k těm Toryům, to Tory Party, což možná vysvětlím ještě někdy jindy, ještě extra, to je taky taková zajímavá historie. Tory se říká konzervativcům, ale vlastně možná si myslím, že Brexit Party do toho taky může začít spadat. To je zjednodušeně řečeno, je to prostě velká konzervativní strana, která v podstatě podporuje monarchii, dá se říct tak. I zároveň tedy bere vážně to, co říká královna, ne to, jakým způsobem ji berou nebo neberou vážně spíš levicoví politici dnes. Takže takto. Teď vám ještě musím říct důležitou věc, protože možná vám přijde divný, co se vlastně teďko děje, ale ono právě s těma s konzervativcema, ale ono to není zas tak zvláštní, úplně stejný zemětřesení udělalo v roce 1981 referendum. To tehdy vyvolali labornisté, kteří chtěli odejít. To ještě, představte si, to ještě nebyla Evropská unie a oni to bylo to společenství, Evropské společenství, a oni už tehdy chtěli odejít, protože už tehdy jim vlastně vadilo, měli právě tu obavu, že se jim berou ty pracovní místa, že to je pro ně nevýhodný. Už tehdy byly velký tlaky, takže ta Labour Party nakonec vyvolala referendum a tehdy to dopadlo obráceně, tehdy chtěli zůstat lidé, ale byl tam daleko větší rozdíl, jo, opravdu větší část lidí chtěla zůstat. Takže tam nebyly žádné otázky. A taky to tu stranu, taky stejně nakonec to rozdělilo. A dva roky poté, 83 rok, vlastně odešla část labornistů a založila tenkrát právě liberální demokracii. Jo, já jsem to už říkala, vysvětlu to podrobně ještě v jednom minulým svým, nebo před minulým videu. A vlastně stejně to též se vlastně stalo, jo, v roce 2016 máte to referendum, 2019 už máte tady Brexit Party. Je to, ta historie se šíleně opakuje, je to neuvěřitelný. Takže jo, a ty liberální demokraté samozřejmě do dneška se liší od labournistů tím, že labournisté jsou právě taky rozdělený a právě ta část, která to tak ta opustila, Jeremyho Corbyna, který je i nečitelný hodně. No. Nevím, jestli si to uvědomujete, ale jestli jste to zaznamenali, ale když se tenkrát vlastně dělalo v roce 2016 a předtím, když se dělala ta kampaň, Brexitová, Brexit referendum a tak, tak samozřejmě podle průzkumů předvolebních se vědělo, bylo jasný, že ten výsledek bude velmi těsný. Jasně myslelo se, že se zůstane v Unii, ale vědělo se, že bude těsný. A už tehdy vlastně Britové, kromě toho proti, řešili, co se bude dělat pak, protože oni si velmi dobře byli vědomi, že
že v momentě, kdy sice se zůstane v EU, jo, že to referendum dopadne obráceně, než dopadlo, tak se ale bude vědět, že velká část lidí, v podstatě velmi těsná polovina, chce pryč. A už tenkrát se vlastně řešilo, že to stejně způsobí velký problémy a bralo se to, že to zůstane sice pod povrchem, jo, ale že to jednoho dne vybublá. Možná je to trošičku podobný jako třeba se Skotskem, referendum o samostatnosti Skotska, tak, ale tam je taky vlastně pořád zůstávají nějaké otázky nevyřešené, ale tady se opravdu vlastně bralo to, že stejně nějaké změny do budoucna budou, protože stejně je tam spousta otázníků, stejně spousta lidí vlastně nechce v té unii být. A skoro polovina národa už se bralo jako, že to je hodně. Takže stejně Britové věděli, že bude průšvih. Jako to bylo jasný. To, že to bude extra průšvih, to teda nikdo netušil. Ale asi takhle, no. Tak já to takhle jenom, to jsem si řekla, že vám tak ještě připomenu, nebo řeknu, pokud jste to takhle nezaznamenali, protože jsem si všimla, že prostě česká média z nějakého důvodu mainstreamová, hlavně třeba Česká televize, toto neuvádí. To, že to neříkají třeba privátní televize, který nemají na to, aby, nebo a nemají ty kapacity, aby měli vlastního zpravodaje v Británii či v Bruselu, to bych ještě pochopila. Ale u české televize si myslím, že to je skoro jako dost děsivý, proč informuje, nebo spíš neříká některé informace. Tak, i když vím, myslím si, že vím proč a vysvětlím vám to v nějakém videu. Čili snad jsem teďko trošičku shrnula, co se teďko tedy ještě čeká, co se bude dít a jaké změny to prosím vás bude mít pro politiku. Tak jednak prostě Britové už teď mají velký problém vlastně s tím tedy, jestli hodnoty, na kterých je založená celá společnost, tak jestli fungujou. Protože princip demokracie, tedy zastupitelské, která právě v Čechách i Británii je, tak je o tom, že si zvolíte zástupce a vy je platíte ze svých daní a oni vlastně plní vaší vůli. A tady v momentě, kdy vlastně se nerespektuje ta většinová vůle a najednou se zjišťuje, že vlastně i ty výsledky vole, preferent a všeho možného, protože se z toho dá samozřejmě dělat precedens, zvláště v zemích, která je anglosaská, založená na anglosaském právu, které je založeno na precedencech. Čili případech, podle kterých se, že když se něco jednou tedy řekne, že to bude status quo, tak se z toho ten status quo pak dělá. Tak si myslím, že to je opravdu jako ještě daleko horší, protože v Británii opět tady jako funguje hodně věcí na domluvě, na důvěře, ještě jako ještě víc, než prostě třeba u nás v Čechách. Tak nebo na kontinentě celkově, jo. A tohle to vlastně porušit, tohle je velký porušení vlastně důvěry v to, že to bude fungovat. To znamená, že je dost dobře možný, že potom opravdu přijde Nigel Farage a nakonec opravdu ukáže, že budeme, že se prostě změníme třeba v přímou demokracii a nebo prostě, že opravdu bude třeba vícero referent, tentokrát jako respektovaných a podobně, a prostě víceméně dá většinu do vůle lidu. Samozřejmě, že i v té přímé demokracii prostě jako stačí, když najmete dobrý agentury marketingový, nebo jste dobrý marketér a víceméně přesvědčíte lidi, aby hlasovali, jak chtěli, jak chtějí, jak chcete vy. Takže samozřejmě nedělám si iluzi o dokonalosti i přímé demokracie. Ale to je folk, to je stejný, to je v podstatě stejný, asi se z některých věcí se asi stejně nedostaneme, tak či tak. Ale myslím si, že Brity opravdu čekají velké změny, protože v momentě, kdy nemůžete věřit tomu systému, a tak to je prostě konečná. A dneska vlastně Britové se těšili hodně, že už se vyřeší Brexit a budou se řešit důležité věci. Vlastně konzervativci měli v agendě, obrovskou agendu kolem toho, kolem řešení krize ve zdravotnictví. Zdravotnictví se mělo privatizovat, jo? Což samozřejmě je proti zájmům. Například laboristi nechtějí, aby se privatizovalo. Je s tím spojena samozřejmě spousta problémů a podobně. Je tam řada prostě věcí, které nebo gymnázia, že jo, konzervativci chtějí gymnázia, laboristi dosáhli toho, že se zrušili.
oni fungují některý, ale další nový se nedělají. Možná taky zajímavý, vám někdy povím o školském systému, o tom, jak v Británii existují a neexistují zároveň gymnázie. Je tady opravdu obrovská agenda věcí, které se musí udělat a vlastně ono to v podstatě jako stojí, nebo se řeší jako takový ty, řeší se menší témata, které jsou relativně nekonfliktní, anebo prostě jsou tak už nutný, že se musí udělat, jo, muselo se teďko poslat víc policistů do ulic, zvýšit tedy rozpočet ministerstvu vnitra a podobně další věci, kvůli bezpečnosti a další, takže to se všechno řešilo. Ale spíš se řeší jako menší věci ad hoc, nebo se narovnávají starší jako problémy, které se udělaly, předtím se za Terezy May se stáhly z ulic, teď se zase posílají do ulic ty policisty a tak dále. Je to trošku jak u blbých, no podobně jako v Čechách v některých věcech, ale jak říkám, právě takový ty velké věci, jako třeba to zdravotnictví, tak na to vůbec vlastně není teďko čas, není absolutně, kvůli Brexitu. A což je možná taky nahrává právě těm labouristům, kteří to něco, sice s tím ví, že se s tím něco musí dělat, ale nemůžou, že jo. A já třeba v mém obvodě, kde bydlím, tak samozřejmě ve většině obvodů v londýnských vládnou labouristé a někde, myslím, sociální demokraté, asi v jednom konzervativci, asi ve Westminsteru nebo v City, myslím, teď nevím, ale myslím, že jo. A no jasně. A teď se jako, a když třeba právě za tím labornistickým, já mám vlastně labornistickýho, jako že je zároveň i poslanec, jo, on je jako poslanec i v parlamentu, nebudu jako jmenovat, i když možná s tím udělám rozhovor jednou, tak vlastně na něj se lidi docela dost stěžujou, protože říkají, že vždycky, když za ním nebo za kýmkoliv z labornistů přijdou, tak jim vždycky ty labornisti řeknou, jako oni přijdou s nějakým problémem, tak ty labornisti jim na to řeknou. Řeknou, no, že to je strašný a že za všechno můžou konzervativci, ale nikdy jim nenabídnou řešení. A to jsou takové drobné věci, že, protože a opravdu ty labouristi to takhle mají, že oni vlastně neustále nadávají na konzervativce, ale sami v podstatě nenabízí žádné řešení. Takže, což je podle mě právě ten největší problém. A představa, že by se poslal vyjednávat jako Jeza, Jeremy Corbyn, který nemá v podstatě žádnou kloudnou agendu a nestojí nohama na zemi, je to snílek, tak poslat ho do Bruselu, to je fakt snad tak absurdní myšlenka. A samozřejmě Boris Johnson včera řekl, že do Bruselu žádat nepojede, jako leda přes svoji mrtvolu, to by musel ležet prostě zakopaný v příkopu někde. Radši, že tam bude ležet mrtvej, než žádat o prodloužení Brexitu. No, takže to bylo asi tak všechno, prosím vás. Uvidíme, co se bude dít. Změny jsou to zajímavé. Akorát je to vlastně dost smutná situace. Každopádně v neděli se těšte na video, prosím vás, záběry, které jste ještě neviděli s naším prezidentem Milošem Zemanem. Z jeho návštěvy v Londýně o tom, co říkal o Borisi Johnsonovi. A je jedno přirovnání, které se vlastně vyplnilo. Je to z jeho návštěvy v roce 2017, kdy jsem vlastně točila jeho návštěvu v Londýně. A když jsem se teďko dívala na záběry, tak vlastně jsem zjistila, že on řekl docela zvláštní věci, které se paradoxně vyplnily. Což je dost děsivé. A taky má samozřejmě s Borisem Johnsonem něco společného. Oba dva udělali faux pas u královny, ale oběma to bylo odpuštěno. Mějte se hezky, hezký den přeje Janina z Londýna.